Zdravíčko. V minulém díle jsem vyčerpal slač, kaluž zdejší. Ta už je i zarovnaná, tady je ten výsledek, jak si pamatujem. A co se dělo mezi tím, trošku jsem tady zakopal krávy a ovce pod zem, protože se mi bugovali skrz tu dřevěnou ohradu. Takže šli takhle dolů, hele, tady jsou nějaké úmrtí asi v rodině. A díky tomu ještě, že by se udusili právě v té stěně, je jich tu nějak moc. Masa a kůže po nich, nevím. No ale nemusím tu řešit žádné žebříky ven a nic, protože skáču do výšky 2, takže jednoduchý způsob, jak si pěstovat zvěř. A dnes bude, tam je Kostia, že? Jo. Dnes bude cílem, co jsem ještě udělal vlastně. Nějaké nástroje jsem si myslím ještě vyrobil, ale nic podstatného snad se nedělo. Tady už přibyla, něco jsem byl těžit, takže tady už začíná druhá bedna cobblestoneu a mám 21 diamantů. V peci je teď nachystáno spousta bronzu, ještě na odlití teda čeho. Jo, jinak finta, teď mi nejde přepínat ten opasek, mačkám jo a nepřepíná ho, musím vlézt sem a dát nejdřív se podívat vlastně do nastavení těch věcí a zase zpátky a teď už to funguje, taková menší záležitost, no. Jo, mám to asi nachystané, abych si ještě vyrobil potom další věci, protože mi dochází krumpáč, meč i lopata, tak jsem asi předpokládal, že si udělám bronzové z Tinkersu. Asi bude ta logika, proč mám tolik bronzu zatím. Ale dnes tedy už konečně bychom se měli dostat k tomu automatickému těžení pomocí přístroje zvaného Quarry, tedy lom snad v překladu. Ono to dost všechno visí na zlatě a diamantech právě. Ještě vidím, že zlato, ještě 16 zlata teda. Tady skočím to rozstavit. Tady jsem si přidělal hopper, který míří do toho smeltery kontroleru. Tím pádem se tam dá dostat víc těch bez dozoru, že jo, naložím hopper a hopper to tam postupně prostě všechno naháže. Takže teď si tam ještě rozstavím, doufám, že zlato zničím, tady by nemělo reagovat, že mi nevznikne nějaká slitina. Tak, takže zlato jsem říkal a diamanty. Tady máme 37 zlata, tady je jinak rozstaveno, zjistil jsem, myslím, že to je díky instalaci dalšího nového módu, tak se teď dá osmium tavit v Tinker's Construct peci a dokonce se zdvojnásobuje. Což si myslím, že standardně nedělá. Tak, zlato, 32 ingotů, ono se zdvojnásobilo, což je správně. Vyhodíme, tady má. Tak, a já jdu teda vyrábět tu těžní věc. Budu potřebovat diamanty, zlato, asi nějaké železa. Uvidíme. Takže se podívám, jak se to, tady mi nefunguje, možná začne fungovat, uvidíme, tady je Quarry. Vyrábí se takhle, je to drahá věc, diamantové kolečka, zlaté kolečka, železné kolečka, 3 železné, 2 zlaté, 2 diamantové pro začátek. To znamená, kolikže koleček, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 koleček. Takže musím začít ze 7 kolečky dřevěnými, které se pak postupně upgradeují dále a dále. Takže jak to uděláme? Takhle to se blbě, no dobře. Tak já si to ještě vezmu, uděláme to takhle. Takže takhle mám 11 koleček. Já jsem říkal, že jich potřebuju 7. Tak jich mám 8 do zásoby. Teďka z nich potřebuju udělat kamenné kolečka. Takže mám 8 kamenných.
ze všech potřebuju udělat železné a z některých z nich pak pokračovat dále ještě na zlaté a diamantové. Takže teď mám 8 železných a kolikže to? Železných budu potřebovat raz, dva, tři, takže 3 železné nechat a 4 ještě 2 zlaté a 2 diamantové z nich udělat. Takže to jsou 4, raz, 2, 3, 4. 2 zlaté a 2 diamantové. Takže teď Ole návštěva, kde je? Tu je. Obrněnec. No, ještě 3 máš, no já vím. Tak, hezky. No, a i gaťky mi nechal, no slušně. Já vlastně už teď mám moje mechem se opravující brnění, tak nic. Jo, zlato už vyteklo. Takže pokračuju ve výrobě, co to dělám z... A jo, teď dělám teda zlaté koluce. Takže všechny 4 na zlaté převést a 2 z nich ještě na... Tak zlata je dost. 2 z nich ještě na diamantové. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Takže budu mít 2 diamantové kola, 2 zlaté kola. A pak jsou tam ty železné kola. Dále to potřebuje krumpáč diamantový. Takže vyrobíme, myslím, že vychází asi 11 diamantů na to spotřebuju. Na ty 2 kola je jich 8 plus 3, ano, plus 3 na ten diamantový krumpáč, takže 11 diamantů. Nezdá se, to je to drsné. Takže to mám a pak tam je zbývá redstone vlastně a to je vše. OK. Takže pojďme to zkusit. Diamant, diamant. Železo, železo, železo. Zlato, zlato. Tohle to a jeden. Tak a mám quarry. Šup. Chunk Destroyer. Takže máme quarry. A tady si teď vyhážu konstrukční věci. Budu potřebovat motor. Opět budu ho muset pohánět. Vezmeme si Stirling Engine a nějakou bedna by se hodila. Tady ještě čerpadlo. To zatím nepotřebujeme. Tady jsou, jo. Vezmu si ten klíč, kdybych potřeboval s něčím hýbat. A teď nějaké trubky. Budu potřebovat cobblestone. Ty jsou tekuté, takže mám cobblestone novou. 2 transportní trubky. Což bych si asi ještě měl vyrobit. Ještě si vyrobím kousek trubek. Dalších 8. Tak. A budu potřebovat teda bedny, jsem říkal. Vyrobím, přeměním to všechno, jo, vyšlo to hezky. Takže, jedna, ještě jedna. Jasně, takže mám 2 bedny. Abych do nich dával to, co vytěží ten těžař vlastně. Takže mám těžař, mám engine, potřebuji uhlí na pohon. A bednu na výsledky a trubky, kterými to budu dopravovat. Tak, OK. To zlato tu nechám, ještě ho rozložím a dám ho zpět. Zlato, železo nebudu potřebovat. Diamanty taktéž ne. A skočíme to zapojit. Chová se to obdobně jako ten mining well, který kope svisle dolů jenom sloupec, to už jsme řešili, že to, když to narazí na lávu, tak se to zastaví. Takže se většinou to dělá tak, že se kope pod vodou. Takže já bych si třeba tady uprostřed to zkusil. Mám u sebe nějaké ty... Mám. Postavím si tady stojánek. Tak. Abych měl nějak
nějakou plošinu, ze které budu pracovat. Tak. A když tu postavím teď ten quarry, jen tak, tak on naznačí standardně, a i dole to píše, quarry a souřadnicích těch a těch, a bude udržovat 4 čanky loadnuté. A blíží se noc, tak já se jdu zase vyspat. Jo, já mám, proto mi to jde tak rychle v té vodě, já mám vlastně tu, co to mám, tohleto, Ability Swift Swim Traveler Vest, takže vlastně ve vodě jsem rychlej, to je pěkné. Šup, šup, jdeme spát. To šlo rychle, to jsme začínali přitom, akorát se rozednilo čerstvě. To nepůjdu spát, půjdu. Tak. Takže znova. Tam je Enderman v dáli, kašlu zatím. Už jsem tu z několika se mlátil. S tímhle brněním už si to můžu dovolit, takového Endermana. Takže tady je vidět standardní prostě 9x9 prostor. To je pěkné, ta podvodní rychlost. To se mi líbí. Teď už tam nevylezu, co? Nijak. Nechých. Tak, takže v tenhletom čtverci 9x9 úplně až na bedrock to bude kopat. To je standardní, když se to jenom tak položí. Pak si ukážeme další metodu, kdy mu můžete označit, jak velký obdélník chcete kopat. Když se neoznačí, tak je to tady těch 9x9. Takže máme umístěno. Já už vím, co ještě páčku jsem potřeboval. Takže připojíme k tomu motor. A stejně jako s tím mining wellem, z hora budou vycházet natěžené výsledky. Takže si dám vedle bednu a napojím se na ní těmi pipami. Tak. Oh. Takže v zásadě máme, a já si teď páčku, a jo, páčku si udělám, je to dobrý. Tak. Ale ještě tomu zvětším. Prostor, ať toho ale nepadám tolik. Pojďme, tak. Takže páčku tomu dám přímo na motor. Takhle. A můžeme to pustit, dám tam jedno uhlí a uvidíme, kam s ním dojdem. Tak, jo, z quarry vyletí takovéhle věci a ona postaví nejprve rám lešení, na kterém se bude pohybovat takováhle těžní hlavice. A těžní hlavice jede a rozbíjí. Tak, vytěžila písek a jede mi tu písek. Tady ten prvotní pokus, bude to těžit tak, že nejdřív těží tu první vrstvu, pak druhou, třetí, že těží z hora dolů. Netěží po sloupcích, ale po řádcích, jakoby po vrstvách. Takže tady jedou hezky písky. Tohle je dobré už i na to, že z toho bude pravděpodobně obsidián. Pokud tam někde níže bude láva, tak se zalije vodou hned a vznikne obsidián a tohle ten obsidián vytěží. Žere to, čím víc energie se tomu dá, tím rychleji to těží a myslím, že spotřeba energie je uměrná tvrdosti toho, co se těží. Takže písek půjde jednoduše, ten je měkký. Tak tady už mi vznikají, dokonce, jo, takhle to dělá sůl. A obávám se, že tohle je chyba, že tam měla být místo takovéhle soli, kostka soli.
to bude výsledek módu, který unifikuje orečka. To ještě na to se podívám. Možná to ničemu nevadí, ale to ještě pořeším. No a dotěžilo? Ne, ještě těží. Ne, skončil, jo. Konec. Vyhořelo, tady není nic. A na to jedno uhlí to vytěžilo, jak vidíte, kolik? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, dvakrát devět, asi 18, asi 20 kostek písku. Takže je to dost žravé zařízení. Dám tam další, vyrábí to 10 RF, teda, jak se dívám, Stirling Engine produkuje z uhlí 10 RF. To je dost málo. Takže budeme potřebovat lepší motory. Ale zatím budíš, aspoň budu mít písek na sklo. Aha, tady jde zase sůl ve zkumavce. Protože ono to skonvertuje sůl na tohle. Jo, to ještě pořeším nastavením. Tak, jo, a je pryč. Já tam dám zo pár, ať se to tu chvíli baví. Přijme nějakých 11 uhlí. Necháme to běžet a zajdeme se podívat na lepší motory. Tady leží Inksek, ten si s dovolením vezmu. A jdeme se podívat, takže jdu. Navíc, že jo, těžba pod vodou je výhodná v tom, že vám nezůstávají v krajině podivné díry. Je to jenom, je tam najednou hluboká voda, ale nemáte obrovskou propast někde uprostřed krajiny. Máte ji pod vodou schovanou, tam to tak nevadí. Takže se podíváme na Engines. Už jsme se na ně dívali minule, že tu je ten Redstone Engine, Stirling Engine, a my přejdeme o krok výše ještě a vyrobíme si Combustion Engine. Spalovací motor. Ten běží na kapaliny a má, ukáže nám to nějaké parametry, ne, ale má vyšší výkon. Takže co tu máme? Železo, sklo a píst. Železné, možná dokonce jsem si vtipně, mám kolečko jedno, aha, škoda. A píst tu máme. Železo, co tam bylo? Sklo a železa. Jo, se sklem jsem na tom taky bledě, jak se dívám, to jsem spotřeboval zrovna sklo a tam mám písek v bedně a tady určitě žádný, a jo, mám naštěstí nějaký písek, tu je, tak jich tam dáme 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ať neplýtvám uhlím, šup, tak, ať mám nějaké sklo a to železo budu muset, tady je iron, to bude málo, ne, to bude stačit. Takže ještě jeden železný, ještě jedno železné kolečko. Jo, dvě železné kolečka a tři železné ingoty. Takže kolečko dřevěné na železné, ne. Jo, já musím přes kámen vlastně. Dřevěné, kamenné, železné. Tak mám dvě železné kolce. A to tam bylo železo, píst, tři železa. Takže píst byl asi dole a sklo bylo někde mezi tím. Jo. Tak a mám combustion engine. No a combustion engine běží na lávu, ropu nebo palivo destilované z ropy. Jak jsem na tom s kyblíkama? Mám nějaký? Měl bych nějaký mít. Mýval jsem. Jo, já ho mám tady vyjo, že? Jasně. Schovaný na opasku. Takže teď bych potřeboval lávu. Nechci si ji brát tady z toho mého z té PC. Takže kde tu je nějaká láva? To fakt až zastám k tomu jezírku. Tady kopu, tady je ta
Jo, tady kopu, takže bych si skočil tam pro lávu rovnou. OK. Takže mám engine, mám kyblík, mám engine, mám ho na ten druhém baru, jo. Tak zajdem tam pro lávu tedy. Zkusím připojit, kolik je 16.52, za chvilku zase bude noc. Zkusím připojit tenhle motor. Kytičky sbírám na obarvení vlny, abych si rozšířil paletu barev, které mám. Tady už to zase dotěžilo, asi už to do... spotřebovalo to uhlí. A kde je ta láva? Jo, tady. Tady to obejdu po souši. Ta vegetace je tady fakt bujná. Láva je tu někde nahoře? Ne, tady dole. Aha. OK, takže si vezmu jednu lávu. A jo, ještě těží, ještě se hýbe. Měl by mít v sobě zahrnutý chunk loader, což znamená, že ten ta quarry kolem sebe udržuje ty chunky nahrané, takže u toho člověk nemusí stát, aby to těžilo. I když tu nejsem, tak vlastně jsou chunky aktivní a těží. Takže tohle to zatím vytěžilo. Jak jsme na tom zuhlím ještě 6, tak to není taková hrůza. A já tady teď tedy zapojím další motor a on se připojil, to nechcem. Tak já ho zapojím ze předu, podivně. A rozšířím si tedy. Nemám šutráky. Nemám. Tak si vezmu tady hlínu. Trošku ještě rozšířím to, že jsem si to tu zúžil tím motorem. Tak. Takže máme combustion engine. A ten má dva. Musím ho zapínat tím, nevím, jestli ho musím zapínat zase noc, zkusíme jít přes noc, třeba to přežiju. Když do něj nalijeme lávu, stačí na něj kliknout pravým takhle, jde to s něj i vyndat, i nadat, dole se objevuje, jo, láva v tom, v kyblíku. Já se ještě najím, tak tady je láva. Tady měla být voda, chladící. Zatím dělá nulu. Když ho pustíme teda páčkou zase, kterou nemám na to kámen, sakra, tady žádný kámen ještě není, tak si tu ukopnu kousek té plošinky, spadne to do vody samozřejmě. Jak také jinak. Tak, postavím si teda ještě páčku. Zapojíme motor. Už jde, tam je malej. A motor vyrábí, 20 oproti 10, které vyrábí. Tenhle vyrábí 10. Tenhle má větší výkon, ten vyrábí 20, ale stoupá teplota. I když má odběr, tak teplota, jo, tak je slyšet, že zrychlilo ten. Jo, už tam jedou jedna za druhou ty. Protože teď dostává místo 10, dostává celkem 30 RF. Tento. Kde jsi? Utopíš se, neblbni. Takže teď to jede, no, ale zahřívá se. A aby se nepřehrál zase 200 stupňů a zničí se, tak tu musí být chladící voda. Ta se dá tam dostat ručně kýblem, samozřejmě. Šup. Jo, a je tam voda a teplota stále stoupá. Nebo co dělá? Ta voda by to měla držet na nějakých, myslím, že 100 stupních chladící. Vejde se jí tam víc? Pojďte. Zatím těžím hlínu. Pravděpodobně tam budou i nějaké inkseky, protože ono to při těžbě zabije ty olihně. Nemůžete nahoru, co? Zajímavé. Ten se tam kroutí, chuda. Tak,
A ještě tebe. Tak. Cool. Všecko si to vezmu. Podíváme se, jak to tady pokračuje. Jo, takže vzniká díra 9x9. A všechno, co v ní je, je, už mám poslední bublinku. Stihl. Všechno, co v ní je, se přemístuje tady do beden. Do bedny. Tady to zatím běží celkem uspokojivě, vody to má dost. Ale standardní zapojení je potom takové, že se k tomu zapojuje čerpadlo, které tu vodu plynule doplňuje. Ten energie, kterou vyrábí ten, to pak zapojím, energie, kterou vyrábí ten motor, tak částečně pohání čerpadlo, které čerpá vodu, která ho chladí. Takže ten motor pohání své vlastní vodní chlazení. Když tam ta voda není, tak se ten motor přehřeje a spálí. Spálený motor, myslím, že ho stačí vykopat a zase položit a zase funguje. Není nenávratně zničen. No jo, po jednom ti to budu brát, no co se dá dělat, jo, brnění. No vidíš, tak. Co tady? Už mám 40 XP skoro. Tak to tu vypadá. A už máme první cobblestone bude. A už jsou tam jiné, to je ta. Těží to, nevýhoda toho quarry je v tom, že těží obyčejně. Žádný fortune nebo silk touch, takže když to najde diamant, tak ho to vytěží sice, ale jo, nefortunově, což je docela plýtvání, když člověk později už má teda diamantový krumpáč. A kdyby tam byla možnost zastavit si třeba, aby to dělal silk touchem, že by si pak člověk ty diamanty už té samotné diamantové rudy vytěžil sám fortunovým krumpáčem, tak to taky nejde. Prostě to těží jakoby obyčejným diamantovým krumpáčem, bez jakýchkoliv enchantů. Tady pořád ještě energie je, to docela vydrželo, to mě překvapuje. Tady ta láva taky ještě produkuje. A vody neubývá, zajímavé. To by si myslím, že by mělo. Nevím, jak to tam je. Možná to až při těch jiných palivech, jako je pak právě ropa a ten, to destilované palivo, pak možná se zahřívá víc a spotřebává té vody víc. Nevím přesně, to ještě k tomu dojdem. Tady toho osmíhového zombíka ještě si killnu. Kde jsi? Tady jsem, tady. Zase ho odhážu na zem, na souš asi. No a jo, dokonce mi dala i plejtu a hlavu. Tak jo, tak. Takže tolik o možnosti automaticky těžit suroviny v Buildcraftu. Takže už jede cobblestone. O, dokonce i nějaká ta teda kopr už je vytěžen. Takže to tu nechám a aha, už to spotřebovalo patřičnou lávu. Ještě produkuje 20, ještě produkuje 10. Ale to bude vše, takže příště se budeme věnovat právě destilaci toho paliva, abychom měli to nejlepší možné palivo pro combustion engine, který pak produkuje, mám pocit, že snad až 60 RF za tyk, když má to správné palivo. A tam je slime modrý, toho chci. Jedno, že modrý, ale chci nějakého slima, protože na ty moje brněníčka se dají se slimem udělat zajímavé upgradey. Pojď, jo, pavouček, ještě mi to chce dva, jo. Mi to chce překazit. Ale já chci slime, ježiš, ještě ty. Slima, pusťte mě k němu. No jasně, ještě creeper, boom, ne? Ejo, stihl to. Wow. No, vidíš, sám přišel. Jo, už se v něho můžu měnit. Tak. A tady to se sbírám. Díky teda nastavení, já mám teď nějaký mod, který by snad měl způsobovat, že creepři
neničí ty kostky, takže ty kostky, co jsem teď sezbíral, by měly stačit na zalátání té díry, protože se žádná nestratila. On je sice jakoby vytěží, ale nezničí je, že ty kostky nezmizí. Tak, ale takže mám slimy, mám 5 slimů, takže cool. Dobrý. Takže já jdu zpátky a jak jsem říkal, necháme to tam těžit, příště se podíváme. A jedíš půl srdíčko. Tak ještě ne, ještě se teda podíváme, jak si tam půjdu pro svoje, za chvilku bude den. Ono mi to tam udělá vein point, jo, tam stojí ještě stále. U mého hrobečku. A do toho ještě pavouci. No a po jednom to tady hezky budu. Jau. Ještě 5krát. Ne, už je den, že to přešlo. No když už jsem tě načal, tak už tě dorazím, ne? No. Ten je v brnění, tak toho zase den nespálí. A já bez brnění nevím, jak dlouho tou jednou rukou hleda, že bych zapojil creepera nějak vtipně. Spadni, tak, a neotravuj. Tady si to rozkopu rychle a z toho vyskočí moje věci. Takže to už bych snad zvládl. Ježíš, ještě ty jsi mi tu chyběl. Ne. Takhle. Zrovna to brnění se mi nechce vrátit. Ach jo, tady rychle vyhážu bokem, ať mám místo. Tak, vezmu si brnění. Zajímavé, že jsem to vyházel bokem a přitom kapsičku nemám nasazenou ve skutečnosti. Tak, teď mám brnění a kapsa patří přece někam, kde to jsem tady. Teď teprve bych v ní měl správně mít možnost něco vůbec umístit. Dobrý, no, takže ale věci jsem si vzal zpátky. Takže příště, jak jsem říkal, destilace lepšího paliva pro quarry. Mějte se.